Krásný den, právě sledujete pořad Kulturní týdeník a i dnes jsme si pro vás nachystali další žhavé kulturní tipy. Již 12. července se odehraje 7. ročník benefičního koncertu zpěváka Petra Beneše a jeho kapely Jeepers Creepers. Jeho cílem je udělat radost dětem z dětského domova v Trnové. Můžete je potěšit i vy svou přítomností. V úterý 18. července vystoupí na zahradě Měšťanské besedy populární herečka a zpěvačka Chantal Poulin s jazzově laděnou kapelou pod vedením Štěpána Markoviče. Chantal zaspívá jednak svoje vlastní písně, ale také tradiční francouzské šanzóny. Okouzlí vás svým jedinečným hlasem, tak jak to umí jedině ona. Léto je v plném proudu a pláž Ostende u Boleveckého rybníku v Plzni si pro vás 22. července nachystala skvělou hudební akci Město her. Představí se celá řada populárních hudebních interpretů. Těšit se můžete například na dívčí skupinu Sedmý smysl, rockovou skupinu Agnes Rock a také swingovou skupinu Žiravský Memory Band. Vystoupí také skupina Poetika a hlavní hvězdou večera bude populární skupina Slza. Celým dnem vás bude provázet náš moderátor Vláďa Jaroš. André Rieu je bez pochyby jedním z nejpopulárnějších umělců vůbec a vy teď máte možnost zhlédnout přenos jeho koncertu k 30 letům účinkování z Johann Strauss Orchestra, takže přijďte do kina Měšťanské besedy a podívejte se na vystoupení hudebníka, který proslul po celém světě jako král valcu. 23. července si můžete přijít zatančit pod širé nebe na zahradu Měšťanské besedy. K tanci a poslechu bude hrát dobře známé plzeňské duo Evergreen Classic ve složení Jana Ješka a Jaroslava Špeliny. Máte chuť se rozesmát až k slzám? Přijďte se podívat na slavnou one-man show o tom, co dělá muže mužem a ženu ženou, o rozdílech mezi námi, o lásce, partnerství a vtipně utajených kvalitách obou pohlaví. Mně to přijde velmi zajímavé, proto si tohle vystoupení rozhodně nenechám ujít. Věřím, že po zhlédnutí dnešního dílu budete mít dobrý přehled, kam vyrazit za kulturou. Každý z vás si určitě přijde na své a možná se někde potkáme. Já se s vámi prozatím loučím a přeji vám krásný letní víkend.